Interpol je největší mezinárodní policejní organizace, která se specializuje na boj s těžkými zločiny a organizovanou trestnou činností a združuje 195 zemí světa. V dnešním videu se podíváme na Slováky, kteří se dostali na seznam Interpol. Kdo jsou tito lidé? Jaké příběhy a zločiny stojí za jejich jmény? Jak se stali cílem jedné z největších mezinárodních policejních organizací? Na všechny tyto otázky se podíváme v následujících minutách. Číslo 1. Karol Melo.

Bývalý spolupracovník Mikuláše Černáka, Karol Melo a jeho nyní již zesnulý bratr Ivan byli součástí organizace mafiánského bose Mikuláše Černáka. Přestože původně byli podřízení jinému zločineckému vůdci Petrovi Novotnému, jeho smrt v roce 1997, za kterou mohl Černák, je přivedla přímo pod Černákovo křídlo. Bratři Melovi se spolu s Černákem podíleli na brutální vraždě expolicisty Gustava Slivenského v Popradu při níž byl Slivenský bodnut dozad a následně mu byla uříznuta hlava, kterou pachatelé umístili na kapotu auta. V roce 2004 je Karol Melo podezřelý z objednání vraždy, bývalého policisty Juraje Gála. Při útoku, který provedla skupina vedena Branislavem Adamčem, byly omylem zabití i Gálova partnerka a syn. V říjnu 2010 byl Karol Melo zadržen slovenskými pátrači, známými jako lovci lebe. Kvůli procesním chybám byl však následujícího roku propuštěn na svobodu. Po svém propuštění se Melo přestěhoval do Belize, odkud nebyl na Slovensko vydán k trestnímu stíhání. Číslo 2. Anton Hudec Šéf gengu výpalníků Anton Hudec, rodák z Nitry, nedávno oslavil 44 let období 2007 až 2008 vedl vnitře gang výpálníků a byl odsouzen na 12 let za vyděračské únosy. Poslanec Národní rady SR Jan Benčík odhalil, že Hudec byl dříve spojen s Boušem Bigasem, podporovatelem lidové strany Naše Slovensko, známým svými nacistickými tetováními. S Bigasem a dalšími pěti osobami byl Hudec obviněn a souzen za vyděračské únosy, vydírání a hrubý nátlak. Když byli v roce 2018 veřejněny fotografie a údaje o hledaném Antonovi Hudcovi, v komentářích se objevily příspěvky od lidí, kteří ho znali. Jedna žena, Hilda, popsala Hudce jako dobrosrdečného člověka, zatímco jiný mu z nitry tvrdil, že Hudec byl součástí skupiny Ferusovců, vedené hlubošem Ferusem, bývalým bosem nitranského posvětí a údajným aktérem vraždy bratislavského exbose Miroslava Síkory. 13. října 2023 lovcům Lebek se podařilo vypátrat Antona Hudce který se skrýval v rakouském městě Graz. Číslo 3. Alen Velovič. Lupič bankomatů. V roce 2011 Alen Velovič společně s komplicem provedl přepadení pobočky ČSOB v bratislavské čtvrti Rača. Po tomto činu byl Alen Velovič téměř dva roky držen ve vazbě. Se svým spolupachatelem, se kterým pracoval ve stejné firmě, si v zaměstnanecké skříni schovali ukradených 5000 eur a zbraň použitou při přepadení. V roce 2014 byl Velovič odsouzen za Další trestný čin přepadení saskové kanceláře v podunajských biskupicích, kde mu byl uložen sedmiletý trest. Avšak, podle informací televize Joy, byl později propuštěn kvůli procesní chybě. Existují spekulace, že by se mohl skrývat ve své rodné zemi Černé hoře. Číslo 4. Boris Drevenák, skorumpovaný policista. Mafie by se bez skorumpovaných policistů nemohla udržet dlouhodobě. Jedním z těchto policistů byl Boris Drevenák, vysokopostavený člen úřadu Boje proti organizované kriminalitě, později nahrazeného NAKA. Za založení, organizování a podporu zločinecké skupiny Satorovcou byl odsouzen k 17 letům vězení. Drevenákova důvěryhodnost byla rozporuplná již během jeho působení na UBOK. Jeho kolegové mu nedůvěřovali, jak později sdělil bývalý funkcionář NAKA Petr Chudy. Po nastoupení na jeho místo jsem od kolegu slyšel různé informace. Nikdo mu nevěřil. Po vyhlášení rozsudku Drevenák Uprchl ve svém červeném BMW X6, které bylo později nalezeno policií v Gabčikově. Poskytoval informace Satorovcům o policejních hrazích a také o členech rozloženého gengu Papajovců. Na základě jeho informací byly mafiány zavražděni lidé, jako Béla Esci, jediný přeživší masakru v baru Fontána. Číslo 5. Erik Nuhanovič, terorista Islámského státu. Erik Nuhanovič v roce 2014 ve věku 27 let se rozhodl odcestovat do Iráku a přidat se k bojovníkům islamského státu. Podle informací TV Markíza se tak stal prvním Slovákem, který byl naverbován touto teroristickou organizací. Nuhanovič se narodil v Římě a žil také ve Švédsku, kde byl teroristy naverbován. Měl kontakty s rodinou v Bosně, ale díky mace slovence také držel slovenské občanství. Po svém odjezdu do Iráku udržoval s matkou kontakt, ale později jej přerušil. Nepotvrzené zprávy z Bosny z roku 2015 naznačují, že mohl být Erik Nuhanovič zabít spolu s dalšími teroristy. Interpol ho však stále vede jako jednoho z 13 nejhledanějších Slováků, protože jeho smrt nebyla oficiálně potvrzena. Nuhanovič má stále nahlášený trvalý pobyt v obci Kvačany nedaleko Prešova. Číslo 6. Ibrahim Sajdam Sajdam Ahmad Isa. Násilná trestná činnost. Ibrahim Sajdam Sajdam Ahmad Isa nyní ve věku 77 let je na seznamu hledaných osob za násilnou trestnou činnost. Slovenské policení úřady po něm pátrají od roku 2010, což znamená, že poskytnutá fotografie může být značně zastaralá. Podrobnější informace o jeho identitě nebo o povaze spáchaného zločinu bohužel nejsou k dispozici. Číslo 7. Marek Danihel, člen bankomatové mafie. Marek Danihel byl členem tzv. bankomatové mafie, která se podílela na desítkách loupeží. Podle zdrojů z nového času pracoval pro Maroše Kováče, zavražděného bose ze Sereď. Během své kriminální kariéry se Daniel podílel na několika loupežích bankomatů, přičemž ukradl celkem 344 750 eur v hotovosti a jeden bankomat v hodnotě 91 864 eur. Při těchto činech také způsobil škody na bankomatech a dalších objektech celkové výši 64 959 eur. Kromě toho je Daniel společně s dalšími třemi muži obviněn z účasti na vraždě podnikatele Aloise Boríka v roce 2008, za což měli inka. 3 miliony slovenských korun. Danny Hell údajně zajišťoval únikové vozidlo. V současnosti čelí obvinění ze zakládání, organizování a podpory zločinecké skupiny, stejně jako z úkladné vraždy. V případě odsouzení by mu mohlo hrozit 25 let až do životní trest. Nicméně kulují zvěsti, že už nemusí být naživu. Číslo 8. Marian Steigar. Vrah z Vrakuny, který nešetřil ani psa. Marian Steigar byl v září 2011 zapleten do vraždy podnikatele Petra Vatery na Kosodrevinové ulici v Bratislavě. Podle zpráv Nového času, Vatera, který žil v Štajgarově bývalém domě, byl postřelen sedmkrát, přičemž poslední smrtelná rána byla zasažena do hlavy. Během útoku byl vážně zraněn i Vaterův pes, který ale přežil. Po činu Štajgar uprchl na ukradeném BMW, které později zabalil v oblasti Podkerepušky. Tato vražda přišla dva roky poté, co se sám Štajgar stal téměř obetí ozbrojeného útoku. V paneláku na Bodrocké ulici ve Vrakuně byl postřelen společně se svým kamarádem. Spekulovalo se, že šlo o účtování v rámci drogového biznisu. Štajgarovi nyní hrozí 15 až 20 let vězení. Číslo 9. Michal Volcko, daňový podvodník. Michal Volcko z Košic je hledanou osobou od roku 2008 přičemž je vyhledáván za daňové úniky a podvody. Mezi nejhledanějšími Slováky se vymyká tím, že jeho zločiny nezahrnují násilné trestné činnosti. Podle policejních záznamů se Volsko od roku 2004 nezdržuje na adrese jeho trvalého pobytu na Idanské ulici číslo 15. Číslo 10. Robert Okoličány Bývalý mafiánský bos Košic Robert Okoličány byl známým vůdcem mafiánské skupiny operující v oblasti Košic. Jeho gang byl prosulý brutalitou Běžně používal sekery a železné tyče k vyřizování kšeftů. K jejich zločinům patří i vražda nevinného civilisty a vražda vlastního člena Josefa Ferenca, kterého okoličány podezíral z toho, že je agentem slovenské informační služby. Podle Jana Petroviče, autora knihy Slovenská mafia, příběhy psané krví, byl Ferenc nejdřív opit a poté zastřelen. I když nebylo potvrzeno, že byl skutečně agentem SIS, existují náznaky, že mohl být mezi mafiány nasazený, aby zhromažďoval informace. Rodiče Ferenca tvrdili, že byl mezi mafií nasazený, avšak SIS nikdy nepotvrzuje identitu svých agentů. V roce 2018 byl Robert Okoličány odsouzen k životnímu vězení. Krátce po vynesení rozsudku však zmizel ze Slovenska a od té doby po něm nebylo vidu ani slechu. Číslo 11. Robert Nigut Mafián se skleněným okem Robert Nigut, známý také jako Luciano, byl kdysi pravou rukou Mafiánského bose Okoličányho a vynikal svým skleněným okem. V gengu se proslavil jako nejagresivnější a nejkrvelačnější člen s oblibou se uchylovat k násilí. Nigud osobně vyřídil nepříjemnosti s dvojicí Albánců, kteří mu překáželi v biznisu. Jednoho z nich brutálně napadl sekerou a druhého zastřelil. Když jeho nevlastní bratr potřeboval umlčet světka, Nigud neváhal a zapálil mužů v byt, aniž by ho znepokojovalo, že v něm byla i jeho přítelkyně a dcera. Skupina měla na světě svědomí i civilní oběti. Během střelby na konkurenčního zločince Josefa Estoka nechtěně zasáhli i náhodnou osobu, která byla ve špatnou dobu na špatné místě. Nigut byl společně s okoličánem odsouzen na doživotí. Dříve se spekulovalo, že utekl do Jihoafrické republiky, kde pokračoval v násilných činech. Avšak podle novějších zpráv byl údajně zavražděn Ladislavem Alfoldem. V létě 2022 policie potvrdila nález pozůstatků Roberta Niguta. Číslo 12. Rudolf Didi z mistra boxu Kyperský zabiják. Rudolf Didi, dříve úspěšný sportovec a bývalý mistr Slovenska v boxu, uprchl ze Slovenska v roce 2014 po vydání zatykaček kvůli obvinění z vydírání, loupeže a dalších trestných činů. V roce 2020 se o něm začala objevovat zpráva v kyperských médiích, která ho spojovala s dvojicí mafiánských vražd. Podle kyperských novin se Didi skrýval na Kypru pod falešným jménem Miroslav Balažověch a zapojil se do tamní Mafiánské války. V současné době je Didi souzen na Kypru, ale s ohledem na zájem o jeho soudní řízení i na Slovensku je stále uveden v databázi hledaných osob. Číslo 13. Štefan Hegeduš. Na útěku jako poslední strojice vrahů. Štefan Hegeduš uniká z od roku 2007, kdy byl obviněn z účasti na loupeži a vraždě. V případě odsouzení mu hrozí trest odnětí svobody v rozmezí 15 až 25 let. Hegeduš má za sebou již minulý trest za zabití. Z něhož byl podmí ještě propuštěn v roce 2001. Podle informací zveřejněných Horná Nitra, Hegedus společně se dvěma spolupachateli v roce 2004 přesvědčil Ondreje Domoho, že se vydají na zahraniční cestu. Nicméně ve skutečnosti ho odvedli do lesa u Klagenfurtu v Rakousku a tam ho zastřelili. Pokusili se neúspěšně vykopat hrob a obejít následně svlékli a nechali na místě. Motivem vraždy mělo být získání nemovitosti po Ondreji Domoho, kterému slibo potřebovali peníze za odkoupený dům. Hegedušovi spolupachatelé jsou již ve vězení. Který zločinec byl podle vás nejhorší? A co byste si přáli vidět příště? To mi napište do komentářů.